Válka už běžela druhý rok. Boje se přiblížily ke břehům Volhy. V listopadu 42. roku přešla sovětská vojska do ofenzivy a uzavřela kruh kolem 330 000 německo-fašistického seskupení Pauluse, které déle než 4 měsíce obléhalo Stalingrad. Byl to začátek zásadního zlomu ve válce. Hlavní stan Hitlera se snažil vyvíjet strategickou iniciativu, přijít na pomoc svým obklíčeným vojskům a v každém případě udržet hranice v oblasti Stalingradu. Budeme vám vyprávět pouze o jednom utkání tohoto velkého boje. Věnováno vojákům Velké vlastenecké války. Hořící sníh. Aspoň se zakryj. No vidíš! No, Serguněnkové, všechny holky jsou tvoje. Hop, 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 hop. Nepřekážejte soudruhu poručíku. Si pašák, Serguněnkové. Hop, hop. Tanečky. A kde je velitel praporu? Očista soudruhu poručíku. No jo, to dělá dobře. To je ale zima, chlapi. Teď bych tak teplejší chaloupku, smělejší děvenku a... Nečajev zpívá pořád tu stejnou arii. Ve flotile tě asi krmili čokoládkou, ne? Proto je tebe takový hřebec. Nemluv tak hrubě, v tom se nevyznáš. V parku čajr kvetou mandule. Ty ses ale předvedl, Serguněnkové. Talent. Ne. Podívejte se, kdo jde. Hygienička. Jdete k nám? Рада вам, Танечка! В парке чаи распускаются розы. В парке чаи
расцветает миндаль. Помогай, ребята! Снятся твои золотистые косы. Снится веселая звонкая даль. První prapore, co se to tady u vás děje? Určitě dost drsný. Mohu se zeptat? Až dokončíte svou lázeň, chtěla bych s vámi mluvit. No jo, tak mluvte. Může mi váš prapor věnovat pozornost? Proč se na mě tak díváte? Táničko, nechcete si vyslechnout obyčejnou vojenskou duši? Domnívám se, že jste přišla provést v praporu kontrolu podle formuláře číslo 8, jestli nemáme vši. Milá Táničko, v našem praporu je absolutní pořádek. Jste na špatné adrese. Jak jste dnes spala? Nikdo vás nerušil? Moc povídáte, Nečajevi. Nechápu, seržante, proč stále zpíváte o růžích a co po? Koukej odpovědět, seržante. Vladivostok. Propustka na břeh. Taneční parketa. Parku čájer. 3 roky jsem sloužil s tímhle tangem, Táničko. A jaké byly ve Vladivostoku dívenky, člověk by se zabil. Nálet! Messerschmitty! Všichni z vagónu! Do stepy! Odplaste se od vagónu! Voloďo! Voloďo! Došel zásobník. Voloďo, prosím tě, nevstávej, Voloďo! Nepřekážej! No tak nepřekážej, co ti říkám? Co je s kulometem? Či Kuzněcov, proč pak nestřílíte? Jen Drozdovský? Z čeho, z pistole? Sanitáři! To je na mě. Prapore! Vystoupit na cestu! První prapore! To nic. Vagónům! Vyrovnáme se. Pokračujte, Semjone Ivaniči. Situace na jihozápadě se značně zkomplikovala. 12. prosince vytvořil protivník trojnásobnou přesilu na úzkém území fronty při masivní podpoře letectva, při 5- až 6násobné tankové přesile. Protrhl frontu, překročil řeku Aksaj a za 3 dny bojů se posunul o 45 kilometrů směrem ke Stalingradu. Dovolíte, soudruhu? Dovolíte? Velitele divize Dějeva. Provedu. Kde je překrytí ze vzduchu, plukovníku? Soudruhu generále, Kde jsou naše stíhačky, ptám se vás. právě odletěli, soudruhu veliteli. Takové zajištění stojí za zlámanou grešli. Za takové zabezpečení se odpovídá hlavou, podplukovníku. Promiňte, soudruhu veliteli. Náčelníku kontrarozvědky. Zde, soudruhu veliteli. Plukovníku Osine, za příjezd dalších vojenských transportů nesete odpovědnost osobně. Učiňte potřebná opatření. Provedu. Jděte a plňte své povinnosti. Rozkaz. To znamená, že Němci mají před sebou pouze řeku Myškova. Dál je až do Stalingradu rovná step. Kdy se očekává příchod protivníka k řece? Sousední armáda ustupuje, i když vede nelítostný boj. Není vyloučeno, že se Němci mohou dostat k řece už tuto noc. Co z toho plyne? Když nám rozseknou naši armádu, tak tanky Mansteina mohou projet tuto 45-kilometrovou vzdálenost za 1 den a spojí se s uskupením Pauluse. Co potom? Potom se situace rozhodně změní ve prospěch Němců. Když Němci rozrazí obranu dříve, než se tam dostaneme my, a rozloží svou armádu na pravém břehu, tak nás bez pochyby zmáčknou. Co mají v prvním transportu? V prvním transportu nastupuje 57. prapor ve složení 4 divizí, včetně 2 tankových. Předpoklad je 450 tanků. 450 tanků. Dovolte.
Soudruhu veliteli, vykládání je ukončeno. Takže, plukovníku, vaše divize musí do konce dne zaujmout obranu na okraji řeky Myškova. K večeru se všichni zakopou do země. K večeru? No, soudruhu veliteli. Příkaz nebyl jasný? Jasný. Podívejte se na mapu, plukovníku, tady jsou Němci. Proto je pro ně jediná překážka řeka Myškova. Dál jen rovná step až k Stalingradu. Proto musí vaše divize zaujmout obranou pozici u řeky, než přijdou Němci. Musíte je předběhnout. Zpoždění by znamenalo smrt. Je to jasné? Jasné. Celé dělostřelectvo postavit na přímé zaměření. Pěchoty do válečných šiků. A ničit tanky. To je hlavní úderná síla Němců. Svoje tanky pustíme do boje pouze v krizové situaci. Do té chvíle je budeme chránit. Rozumím, soudruhu veliteli. A vy jste velitel dělostřelectva? Soudruhu generále, a nezůstaneme tak bez dělostřelectva po prvním boji. Vím, co riskujeme. Lepší je zůstat bez jediného děla, generále Lomidze, než pustit Němce k Paulusovi. Proto opakuji. Hlavní úkol armády v první etapě bojů vidím bez ničení tanků. Otázky? Takže šlapeme na přední linii? A Němci jsou daleko. Nepospíchej, ještě to stihneš na onen svět. No jo, spustil jako kolovrát. Je zima, že? K večeru uhodí ještě větší mráz. K večeru sami udeříme na Němce, nezmrzneš. Je přední linie daleko. Dorazíme tam, nemineme je. Pojďte sem! Pojďte sem, kluci! Čertem to Eskimo. Dostalo se mi studené do krku, chápeš? A ty máš rád Eskimo? A tak co? toho nech, Gogo, jinak se dostaneš na ošetřovnu. Na ošetřovnu nikdy. Čertem. Soudruhu poručíku. Vám bych doporučoval, abyste si přesedla na povoz sanitární roty. Dobře, já jdu. Naschledanou, kluci. Ať vám beze mě není smutno. A proč do sanitární roty? Sedněte si na předek děla. Cože? Poručíku, najdete místečko pro hygieničku. Pro hygieničku uděláme výjimku. Jestli jste unavená, sedněte si na předek druhého děla. Kdo vám řekl, že jsem unavená? Jen mám velkou žízeň. Dáte si loka? Dej Na modrost. Uchanové, co to nabízíte? Schovejte čutoru. A co když chci? A vůbec, co se o mě staráte? Snad nežádlíte, ano? Nemohu na vás žádlit. Máte manžela? Jakého manžela? No promiňte, to není moje věc. Ale byl bych rád, kdybyste měla manžela. Jaká hloupost. Když máte muže, máte i děti a to se ve válce nedá. Chtěla bych, abyste to věděl, Uchanové. A vy, Kuzněcové, také. Prostě já vám oběma věřím. To si zapamatujeme. Tak tedy děkuji, chlapci. S vámi se Naschledanou. děkuju. Naschledanou. Uvolněte cestu, nechte nás projet. Ukliď ten svůj pech z cesty. Jsou na mol, požrali se vodku. Snad to není generál. Velitele tankové jednotky ke mně. Čekám. Snad to nejsou kluci z tankové jednotky. Proč je kolem nich takový chaos? To nám scházelo. Tanková jednotka je ještě ve stanici vykládky. Tady její stroje nemohou být. V žádném případě. Ke generálovi. Ty si mě, majore, neber na mužku. Dělej tanky z toho, kráčej. Jste opilí? Ne, soudruhu generále, jsem v normě. V normě. Číslo jednotky a hodnost. Zvláštní 105. tankový pluk. První prapor. Velitel 3. roty. Jak to 105?
105. pluk byl přidán k jiné armádě a drží obranu vpředu. Tam obrana není, soudruh generál. Z mojí roty zůstaly jen 3 stroje. Ve 2 jsou průstřely. Němci obsadili stanici. Já jsem se zbytky roty vyklouznul, soudruh generál. Vyklouznul? Kam vyklouznul? Do týlu? A kde je celý pluk? Také vyklouznul? Nevím. Nevím, kdo vyklouznul, soudruhu generále. Neměl jsem spojení, nefungovala vysílačka. Nemohl jsem... Co ještě můžete říci? Majore Tytkové, dejte ho do basy a jako zbabilce před tribunál. Pravejte. Soudruhu generále. Prověřte, v jakém stavu jsou jejich tanky. Provedu, soudruhu generále. Proč to zdržení? Velitelé ke mně! Či to je auto? Mladší poručík Bělenky. Auto je odstaveno, není pojízdné. Kolik je vám poručíku? 18, soudruhu generále. A co? A co? Jak dlouho tu ještě budete stát? Nevím, soudruhu generále. 5 minut na vyložení zařízení a vyklidit most. Pušte mě ke generálovi! Příkaz je jasný? Ano. Soudruhu generále, soudruhu veliteli! Prosím, vyslechněte mě! Vysílačka nefungovala! Petře Alexandroviči, prosím tě, je to ještě mladý kluk. Zřejmě se hodně bál, ale chápe, že spáchal zločin. Uvědomí si to. Teď jsem s ním mluvil, prosím tě, nebuď moc tvrdý. Asi si zapomněl, co je to panika. Vitalij Isajeviči. Tak ať toho tankistu přivedou. Chci se na něj ještě jednou podívat. Majore Tytkové. Zde! Přivěďte tankistu. No co mlčíte? Mluvte. Hned. Soudruh generále. Život krví vychoupím. Jestli zklamu, zastřelte mě. Jen mi uvěřte. Dost. Okamžitě do tanku a vpřed. Zalez do tanku a modli se k Bohu, měl si kliku. Děkuji. Jděte. Tak pojď. Co jste říkal? Osmnáctá co? V podstatě ještě kluk. Kdo? Tankista? Tam ten na mostě. 2-3 boje a bude z něj orel. Vy víte, co bývá po 2-3 bojích, Božičko? Válka, soudruhu veliteli. Máte děti, Božičko? Ne, jsem sám jako volný kozák. No jo, tak to je. Promiňte, soudruhu generále. A vy, Ignatěve? No jasně, soudruhu komisaři. 3. 2 holky a kluka. Bez dětí to nejde. Děti, správně. A vy, soudruhu generále? Mám syna. Asi už je dospělý. 20. A. Druhá úderná, ve které sloužil můj syn, byla v červnu poražena. Mezi těmi, kdo se dostali z obklíčení, můj syn nebyl. Je nezvěstný. Odpočinek! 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 Konec odpočinku! Připravit se k pohybu! Nestihli jsme zavřít oči. Konec noclehu.
Prapore! Připravit se k pohybu! Ještě si chvilku poseďte, než si to vpředu vyříkají. A kde je Uchanov? Zakousnutí, ale staršinu i z kuchyní snědli čerti. No, darmožrouti, jen byste žrali. Soudruhu poručíku, soudruhu Štyk! poručíku. Připravit se k přesunu! Pozor! Vlevo bok! První střelecká četa prvního praporu první divize! Proč se neřadíte? Na co čekáte? Něco se stalo, poručíku? Nikdo nechybí? Ne. Lidé jsou unavení, soudruhu generále. Nepochopil jsem. Lidé jsou vyčerpáni, soudruhu generále. Vy jste, poručíku, přišel z učiliště? Bojoval jsem 3 měsíce v 41. a teď jsem dokončil dělostřelecké učiliště. Učiliště. Ale vy jste přece velitel. To jsem ani neměl v úmyslu. A tak. Zajímalo by mě, kým jste tedy chtěl být. Ještě jsem se nerozhodl. Právě jsem dokončil školu. Dovolíte, abychom začali přesun? Ano, samozřejmě, poručíku. Jen vpřed. Poručíku, zvedni své orly. Dělej. Pochodem! Vchod! Širší rozestup. A kde je Uchanov? Ale musí tady někde být, přece nešel za ženským a možná recituje básně Tak Táničce, šlapane, ne? Slované! A, tady Vemte si je. slunečnicový semínka. Zabydl jsem se u jedný ženský. Asi máte hlad jako čerti. Tak, naval. A velení? Vem si poručík. Schovej semínka. Byl tady generál. Víš, za koho tě můžeme považovat? No, ber to jako, že si chytil dezertér. Ale chaň Bůh, nechtěl jsem tě podvádět. Poručíku Kuzněcové! Kdyby něco, tak to svál na mě. Proč děláš praporu ostudu? Děláš z toho flákárnu. A já se chci zeptat, kde je kuchyně veliteli praporu. Všichni jsou hladoví. Co to je za hlášení, Kuzněcové? Spanikařili jste? Necháte se vléci nějakým Uchanovem! Nikdo mě nevleče. A Uchanov není o nic horší než my dva. Jsme přece z jednoho učiliště. Poručíku Kuzněcové, stát! Nekřič, veliteli. Zapamatuj si, že praporu velím já, tady není učiliště, nebudu se s tebou mazlit, jasné? Pochodem vchod! To je směšné, veliteli. Oni jsou z jednoho učiliště? Z jednoho. Velitel praporu to dotáhne daleko. Pokud ho nezabijí, bude plukovníkem. Bože, kdy už tohle skončí? Nemám na to nervy. Čibisové, nezaostávejte, nezaostávejte, další krok. Co je Čibisové? Kde je kázeň? Další krok. Další krok. Další krok. Přibrzdi! Cestu! Dělu! Cestu. Brzda! Všichni k dělům! Všichni k prvnímu dělu! Uvolnit popruhy! Pozor na nohy! Přibrzdi! Držet! Držet! Stůj! Stůj, bestie! Stůj! Prrr. Přidržujte děla! Brzdi! Brzdi! Co koukáš, Serbuněnkové? Šlehni ho bičem. Hned se vzpamatuje. Chtěl bys bič? Nevidíš, co s ním je? Zdá se, že přední nohy. Kam jste se jezdci dívali? Koník nedošel na frontu. Proč jste se zastavili? Co je s koněm? Nohy má
Něčeho se lekl. Ještě je to jen mladá kobila. Ovládejte se, Serguněnkové. Zlomil si nohy, odtáhneš ho z cesty a zastřelíš. Lidé se mají litovat a on tady kvůli koni. Sám si za to může. Nenechám! Nenechám toho koně, čím se provinil! Rubine, Nemehlo, neumíš střílet. Drž, no tak. Ještě seženeme koně. Ukořistěně. správně, Uchanové. Zatím mě nechvalte, soudruhu poručíku. Ještě je brzo. Všichni ke zbraním, připravit se k odjezdu, vpřed! Zavezte ho. No tak co, v pohodě. Ještě kousek. Ulož ho. Uchopit. Jak to jde, pěchoto? Nazdar dělostřelectvo. Sergej Smirnov, můžete jen Serjoža. Nikolaj Kuzněcov. Kolia? Zítra budeme společně slavit svátek? Zítra? Myslíš už dnes? To nestihnete. A ty jsi odkud? Jsem z Moskvy. Z hlavního města. Já jsem z Taganrogu. Znáš to tam? Čechov tam. Přesně. Tak až se zakopeš se svým dělostřelectvem, přijď, pokecáme. Stavím se. Mám pití. Uvidíme se. Zatím. Ještě musíme trochu. Tak co, tačko? Jen si odpočin. Pokochej se, přírodo. Zlehka se tady zabydlujeme, poručíku. Lezeme dovnitř zeměkoule. Zdá se, že to utichlo. Buď je zastavili, nebo Němci prorazili. Tak co, poručíku? Hodinku? 2? Co? Kdo ví? Není to jedno. Hodinu nebo 2. Musíme se zakopávat jako zběsilí. Kopejte, chlapi! Nebo nás tady rozmáčknou jako štěnice. První prapor! Že se nestydíte, staršino. Kde jste byli? Za co se mám stydět? Sklady jsou hrozně daleko, ale zahambujete nás, jako byste bojovali sami. Co? Fritz, Co? kde jsi byl? Lidé hladoví. Co je Kasimové hrabeti? Neudváče, Jane, mám co tě se děje? zažalovat. Teprve si uráčili dílová aristokracie. Uvádíte bojovníky do nepolitické nálady. Budu si stěžovat veliteli praporu. Kasimov mi dokonce vyhrožuje zbraní. Můžete si stěžovat komukoliv, třeba čertu. Rychle nakrmit prapor, vy znalci řádu. No moc si na mě nevyskakujte, soudruhu poručíku. Kde je pozorovatelna? Gogo, ukaž mu, kde je prapor, nebo zase zabloudí na celý den. Ty, to koukám. Vojáci? No uvidíme, jak budete zpívat zítra, tak pojď. Ti, nemáte svědomí. Nelitujete lidi. Kasimove, jděte do kuchyně, dejte si večeři. Já tady posedím. Ale ne, soudruhu poručíku, ještě budu 2 hodiny na stráži. My míváme v jižním Kazachstánu ještě víc sněhu. To nic, ještě jsem nezmrzl. Tam je asi jiný sníh. Máte tam teplo, ne? No jo, úplně teplo. Step, hory,
Na jaře hodně trávy. A květiny. Celý zelený oceán. A vzduch je ráno tak čistý jako voda. Řeky průzračné. Ryby můžeš lovit rukama. Řeky, hory. Rád bych to všechno viděl. Až skončí válka, přijedeš na návštěvu. Jestli se ti to zalíbí, zůstaneš tam navždy. Ne, já své zamoskvoreči za nic nevyměním, Šaken. No já. Nějaké divné ticho. Od 41. nemám rád takové ticho. A proč nestřílej? Němci sem jdou potichu. Ano, nestřílej. Nazdar. Nazdar. Dovolíte, abych šel na pozorovatelnu? Jděte. Vyřiďte Golovanovi, aby kopali na plné pecky. Zavolám, až vás budu potřebovat. Jaké je ticho. Slyšíš, jak praská knot? Zajímalo by mě, čím to vše skončí. O čem to mluvíš, Voloďo? To tě to opravdu baví v Kuzněcovově četě. Nechápu. Voloďo. Uchanov. Je prostě hulvát, dobrá. Nevyhnali ho z učiliště. Udělali z něj seržanta. Kuzněcov. Umím si představit, jak by to vypadalo, kdyby velel praporu. Kuchyň se zpozdila. Lidé jsou unaveni. Já od 7 let, od 5 pěstoval svou vůli. Nesnáším tuhle neukázněnost. My jsme se přece dlouho neviděli a ty mluvíš o něčem jiném. Zlobíš se, když jsem často kolem tebe. Chápu a proto nechci, aby ses zlobil. Já si válku nevymyslel a s tímhle nemůžu nic dělat. Ty chceš, aby všichni věděli o našem vztahu. Ale já jako velitel praporu si nemohu dovolit, aby se o mě vedly hloupé řeči a pomluvy. A proč se nebojím já? Bojím, nebojím. Mnohým by udělalo radost, kdybych zakolísal. To lidi neznáš, ale já ano. Ty se někdy zlobíš zbytečně, Voloďo. Zbytečně? A to, že jsme se hnali k Volze, to je co? Ano, plakal jsem, chápeš? Plakal jsem, když jsem se dozvěděl, že obsadili po 5 dnech Minsk. Co je? Urazila ses? Ne, poslouchám tě. Já se bojím. Co? Čeho, milý? Někdy je mi tak hrozně. Já nevěřím. Nevěřím, že mě miluješ. Bojím se, že mě někdy zradíš. Ne, já tě nikdy nezradím. Opravdu. Soudruhu veliteli pluku! Soudruhu veliteli! Kdo tu ještě je? Soudruhu veliteli pluku! Soudruhu veliteli pluku! Přijeli z divize plukovník a divizní komisař. Prohlížejí pozice.
Proč to hlásíte tak pozdě? Nechtěl jsem vás rušit se ženou. Mlčte, Golovanové, zbláznil jste se? Jaká žena? Kdo tady roznáší o mě tak hloupé pomluvy? Rozvědka se ještě nevrátila, ale na průzkum šli velmi zkušení chlapi. Soudruhu z vojenské rady hlásí se velitel prvního praporu poručík Drozdovský. Prapor je připraven k boji. K boji? Uvědomujete si, poručíku, že váš prapor stojí ve směru tankového útoku a za námi je Stalingrad? Jsme připraveni zemřít na této hranici, soudruhu. Jste komsomolec. Všichni velitelé čet a větší polovina jednotek soudruhu divizní komisaři. Poručík Davlatian je vedoucí. Tím spíš, máte před sebou celý život. Dejte mi to. Letí. A jejich čerství kolik? Musíme jet, soudruhu divizní komisaři. No, veliteli praporu, začíná horká chvíle. Nebojte se poprvé? Ne, soudruhu divizní komisaři. To je skvělé. Jděte na to, veliteli praporu. Všichni do úkrytu. No, poručíku, jak se říká, jen přežít bombardování. Provedu. Všichni do úkrytu. 48. Tak co, taťko? Táhne zátylkem k zemi? Nějak to nezvládám. Tak si myslí, že nic nebude. Nasyp si, uklidňuje to. Já se uklidním, poručíku, tak to udělej i ty. Nechci. Letí na nás. Na nás! Poručíku, podívej na taťku. Jste živí, Čibisové? Zdá se, že ano, soudruhu poručíku. Zdá se, že živí. Já mám, soudruhu poručíku, děti 5. Nemám právo umírat. Soudruhu poručíku, soudruhu poručíku! Čubarikové, všichni jsou živí. Poručíku, raněný je tady. Přinesli raněného. Jaký raněný? Má vnitřní zranění? Je trochu omráčený. Bombardují a on se tady plazí. Volali z pozorovatelů. Davliatianovi rozbombardovali dělo. 2 jsou zabití, 5 raněných. Koho zabili? Nevím. Tamhle jsou. Tamhle jsou. Tamhle. Co je tam? Co mám vyřídit? Jsem Georgiev. Z rozvědky. Vykrvácím. Bratři. Rychle. Vyřiďte do divize. Co? Co mám vyřídit? Co mám vyřídit? Tanky! Tanky! Do boje, Čubarikové, k dělu! Do boje! Soudruhu poručíku. Jedou tanky. Tak co mám vyřídit? Co mám vyřídit? Rubine Serguněnkové, rozvědčíka k Drozdovskému, rychle! Provedu. Nepospíchat. Zahájit palbu pouze na stabilní cíl. Slyšíte? Na stabilní! Čekat. 2, 3.
Obkličují nás jako zvěř. Soudruhu poručíku, 900 metrů. Tak co to děláme? Já tanky nevidím. Vše je zahaleno dýmem. Ještě 200 metrů. Soudruhu poručíku, volá vás velitel praporu. První četě byl dán rozkaz zahájit palbu, zahájit palbu! Proč nezahajujete palbu? Kam máme střílet? Do dýmu? Dopředu odhalit prapor. Rozkazuji zahájit palbu. Lépe vidím odsud. Koko, proč? Proč? Kam? Asi to dopadlo na druhou četu. Na tanky zleva. Navádět na vedoucí tank. Cíl 12 pancéřovými. Cíl 12. Pál! Cíl je stabilní. Pál! Pál! Cíl stabilní. Pál! Čubarikové! Jsem živý. Jezdík Gněve, slyšíš mě? Jezdík Gněve, musíš navádět. Můžu. Zalehlo mi v uších. Rozkazy, prosím, hlasitěji. Hlasitěji. Styk! Všichni do zbraně! No tak, k dělu! Nabíjet! Co nejvíc po zářez! Rychleji! Jezdík Gněve! Rychlou palbou! Housenkové pásy! Pál! Navádět! Nečekat! Jezdík Gněve! Pál! Dostal se mi písek do očí. Nevidím. Jezdík Gněve! Jezdík Gněve! Jezdík Gněve! Pál! Vše je zahaleno dýmem. Nevidím. Uchanov! To je Uchanov! Čepici, dejte mi čepici, mrzne mi hlava. Tanky prolomily frontu zleva! Tanky jsou v baterii! Mlčte! Všichni na místa, otočit! Uchopit! Dělo doleva, rychleji! Před! Ještě! Rychleji, rychleji! Dostanou se do týla, rozmačkají všechna Proč těla. nestřílejí, co pak jsou všichni zabití? A kde vlastně jsou? Rychleji! Nemůžeme to tady vytočit, soudruhu poručíku. Co se děje, Jezdík Gněve? Ale překáží nám náse. Tak já tam jdu k Čubarikov za mě, směrem k Davlatianovi. Doprava! Pravo! Pravo! Davlatiane, k dělu! Kasimo, musíme žít. Musíme střílet. Poručíku! Musíme střílet! Kuzněcové! Poručíku, milý! Táňo, sem! Nabíjej, nabíjej! Náboj, slyšíš, rychle!
Náboj, náboj! No tak! Slyšíš? Hned jen ho odtáhnu a opážu. K tělu! Nabíjej, říkám ti! Rychle podej z bedny náboj! Stříleli jsme jen jedno. Proč dva? Jsem raněný. Poručíku. Táňo. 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 Ohlušilo tě. Táňo. No tak, jsi raněná. Táňo. Kde je Davaten? Je raněný. Kde je? V Semlionce. Táňo. Komoska synovovi. A já musím k dělu. Musím k dělu. Jen počkejte, Haslo. Jen potřebuji náboj. Náboje. Pál. Hned jen ty náboje. Náboje. Hned jen... Svině. Počkejte. Pála. Jen ty náboje. Náboje. Parchanti. Pála. Hned. Svině. Hned. Náboje. Náboj. Tak. Pála. Odkud jsi ty? Co tady děláš? Byla jsem s tebou. Jdi odsud. Jdi pryč, jdi k čertu, slyšíš? Jdi pryč! Neměl bys nadávat, poručíku. Poručíku, miloučky. Chochlova! 21. k telefonu. Chochlové, kryj Čerbanova! Zaútoč rychle! Nesmíš jim dovolit se rozvinout! Veliteli! Soudruhu veliteli, tanky se probily na severní břeh. Němci na levém křídle dostali čerstvé posily. Vytvořila se nebezpečná situace na křídlech divize. Do boje byly uvedeny poslední rezervy. No což, rozhodnutí bylo učiněno.
pluky se budou bít za jakýchkoliv okolností, do posledního náboje. Nejdůležitější je spoutat Němce, ničit tanky. Nedávám právo na ústup. Jediný objektivní důvod odchodu z pozice může být pouze jeden. Smrt. Velitele k telefonu. Volá vás velitel fronty. Je vám vše jasné? Jasné. No, když je to jasné, vyplňte rozkaz, plukovníku. Bůh války. Přes most. Spálit ho ke všem čertům. Soudruhu plukovníku, most je pod naší střelbou. Věřím tomu, co vidím. Když projíždějí tanky, tak je most celý. Zavolejte pár kaťů. To je riskantní. Riskujte. A aby za 20 minut nezbyla po mostě ani pára. Provedu. Zaplať pán Bůh, žiješ, poručíku. Táňo, prosím tě, ty odsud. Já musím k dělu. K dělu. Samohybné dělo. Tak proč stojíš, poručíku, vidíš? Táňo, přikazuju ti, do zemljanky, slyšíš? Já jdu tam k Čubarikovi. Možná je ještě někdo živ. Ještě Uchanov. Uchanov! Stůj, zpět, kuzněcové! Ke zbraní! Rychle! Schovej revolver, jsi slepý. Nevidíš? Samohybné dělo střílí za tanky. Rozbitý předkluz. Počkej, co panikaříš? Kde jsou protitankové granáty? Na co granáty? Teď máme ještě dělo Uchanova. Ty jsi smyslel, že si tady posedíme, naval granáty! Tady jsou, tady. No, Serbuněnkové? Pochopil jsi mě. Jak jinak, soudruhu poručíku? Prudkým výpadem vpřed 2 granáty a je potom hajzlo. Poslouchej, veliteli, 100 metrů po otevřené palbě. Musíme, Serbuněnkové. Prudkým výpadem vpřed. Serguněnkové, přitlač se k zemi, plas se. Soudruhu poručíku, moc vás prosím, kdyby se mi něco stalo, sdělte mé mamince, že jsem nezvěstný. Nikoho jiného ne. Ale, Serbuněku. Jsem připraven, soudruhu veliteli. A jestli, Rubine, budeš trápit koně, najdu si tě i na onom světě. S Bohem zatím. Na co čeká? Prudkým výpadem vpřed. Měl jste ten rozkaz dát mě, soudruhu poručíku. Mně je to jedno. Své už mám za sebou.
strčil z hlavu do smyčky. Nevydržel. Nemohl. Vždyť si to viděl, Kuzněcové, že se zvednul. Proč se zvedal? Nech toho. To je kvůli tobě. Teď půjdeš ty. Zvládneš to. Dobře, půjdu. Tak co je, chlapi? Uchanov zmlknul. Samohybné dělo. Dejte mi granát. Kde je granát? Stůj! Drozdovský! Stůj! Kuzněcové! Kuzněcové! Šikovně jste to udělal, soudruhu poručíku, jako na kuleči. Proč se vlujete vy, Rubine? Jste raněný? Zavalilo mě to. Rubine, sundejte ho. To nic, jen ať zůstane. Sám si přijel na návštěvu. Rubine! Se mnou, Kuzněcové. Za Uchanovem. Uchanové! Dělo je celé. Ale došly náboje. Čerto. Poslal jsem pro ně lidi. Jsi živý. Jsem tak rád, že jsi živý. Já taky. Vezmi si čepici, poručíku, nastydneš. Ztratil jsem je. Zasypala jí zem. Ale vždyť ji máš v ruce. Němci útočí na severní křídlo armády při masivní podpoře letectva. Kruté boje probíhají v hloubi prvního obranného pásma. Rezerva hlavního stanu, tankový prapor, se ještě nedostal do oblasti soustředění. Kdy vás můžeme tady čekat? Zatím nečekejte. Naše předpoklady se potvrdily. Hlavní úder je na Dějevovu divizi. Možná by bylo rozumnější, kdybyste přijeli na armádní pozorovatele. Až to uznám za vhodné. Prosím vás, abyste se zcela věnovali levému křídlu. A jděte do protiútoku na severním křídle. Čerpanové, vždyť jsem ti říkal, propouštěj tanky kolem sebe a stůj. Jasné? Poodejdeš-li na milimetr, raději si střel do čela 7 gramů. Došlo ti to, Čerpanové? Vím, že nás obkličují. A co? Máš tam celé dělostřelectvo. Stát jako... I kdybys měl vypustit duši. Čerpanové? Čerpanové! Soudruhu veliteli, mohu promluvit? Vidím všechno, plukovníku. Co chcete dodat? Soudruhu veliteli,
Pluk Čerpanova, 2 dělostřelecké divize a tankový pluk Chochlova bojují v plném obklíčení. Dochází jim zásoby. V pluku majora Čerpanova útočily tanky na velitelské stanoviště. Major Čerpanov byl raněn a obávám se, soudruhu veliteli, že pluk Čerpanova nevydrží ani hodinu. Žádám o podporu vaší protitankové rezervy. Dopněte si knoflík, plukovníku. Cože? Jděte a zapněte se. Aby bylo vidět, že jste velitel divize. Petře, rozumím dějovi. Situace Čerepanova je skutečně katastrofální. A nevypadá to, že by se Němci brzo vyčerpali. Vezměte si brýle Vitalij Isajeviči. Po břehu lezou automatčíci. Tak náhodou neuvidíte ani smrt s tou vaší emocionálností. Ta moje emocionálnost je pochopitelná. Tam hynou lidé a ty jim nemůžeš pomoct. Vojáci. A ty si nepamatuješ, že jsou to ještě lidé? Ne, nepamatuji, nemám právo. Jinak začnu myslet na to, že mají otce, matky, děti, že na ně čekají doma. Potom bude těžké posílat je na smrt Vitalij Isajeviči a musím. Možná přišla doba využít rezervy. Ještě ne. Ať se připojí až nakonec, potom udeříme. Zatím držet rezervy, pokud to jen trochu jde. Bez nich jsme chudáci. Zdá se, že střílí jedno dělo? Mělo být zničené už během dne. Ano, pamatuju si, že to nejsou jen vojáci. Ale chci doufat, že oni vědí, proč se tady prolévá krev. Kdyby vydrželi aspoň hodinu. Zde. Ke mně. Kdo je tam? Velitel praporu. Došli náboj. No? Dělo je v pořádku. Se mnou jsme 4. Já mám také 4 lidi. Připojili se k nám 2 pěšáci. A Táňa? Je zraněn. Co budeme dělat, velitel? Bojovat. A čím? Udeříme bodáky. Toho se hrozně bojí. Hned otočí tanky. No, Uchanové, bojíš se zemřít? Samozřejmě, že se bojím. Komu by se chtělo umírat? Mám doma mámu. Proč jí znepokojovat? Rozkaz jsi měl bojovat na smrt. A rozkaz nikdo neodvolal. To mi můžete. To je maličkost. Když na smrt, tak teda na smrt. Špině, ty se teda rozjeli. Sestřelit. Ale nemůžeme dělat hloup. Možná, až se setmí, pokusíme se dostat k našim. Zatím to automačíci nepročesali. A co budeš dělat s raněnými? To je taky. Musíme sehnat náboje. Davletjanov musí zůstat na pozici, nevstupovat do boje. Pouze v krajním případě. Zbraně rozdat raněným, to je vše. Jasně. Zcela. Jdu na pozorovatelnu. Soudruhu velitel. Zabili Čerepanova. 2 pluky se bijí v plném obklíčení. Docházejí náboje. Je přerušené spojení. Potřebují pomoc. Divize hyne. Plňte svou povinnost, plukovníku. Lidé už ji splnili, soudruhu velitel. Chochlova zabili. Čerepanova také. Naše povinnost, plukovníku, je nepustit Němce. V tom případě vás prosím o povolení. No co jde? Dovolte mi na hodinu opustit pozorovatelnu divizi. Navštívit pluk Čerepanova a na místě rozhodnout, co dál. Probiju se s automatčíky, 3 přískoky a jsem tam. Takže se probijete s automatčíky. Donedávna jsem byl velitelem pluku. Na Bijanské. Kolik je vám let, plukovníku? 28, soudruhu velitel. No a já bych chtěl, aby vám bylo i 29. Jděte a plňte své povinnosti velitele divize a ne velitele pluku. Rozkaz. Možná to šlo i nějak delikátněji, Petře Alexandroviči. Nevidím důvod hledat jinou formu. Obsah je stejný. Myslím si, že na nás závisí výsledek nejenom této operace, ale mnohem víc. Není čas mazat jim med kolem O jakém huby. medu to mluvíte? Kde jste to viděl? Lidé nesmí.
Jsou promrzlí. Bojují tak, jak si nevymyslíš v žádných stanovách. A nedělají víc, než člověk může udělat ze strachu před vámi. Proč jste tak nespravedliví, tak přísný, tak nelítostný? Živým se můžete ospravedlnit, ale co řeknete mrtvým? Já myslím na živý. Co pak to není jasné? Je to moje povinnost. Soudruh z vojenské rady. Jsem velitel armády, musím vyčkat, až nastane krajní situace. Myslím, že už nastala. Ještě ne. Soudruhu z vojenské rady. Osin? Jakým způsobem? Jste raněn? Maličkost, jen škrábanec. Jak jste se sem dostali? Ze severozápadu, soudruhu veliteli. To je jediná cesta, kterou se dá ještě projet. Nemělo cenu riskovat. Soudruhu divizní komisaři. Nechtěl jsem rušit velitele, můžete na chvilku. No tak, o co jde? Soudruhu z vojenské rady, v souvislosti se situací v divizi, vy a generál Besonov musíte okamžitě opustit tuto pozorovatelnu a přijet na stanoviště armády. Opustit teď? Co je to za nesmysl? Nesu odpovědnost za vaši bezpečnost a bezpečnost velitele. Já jsem také znepokojen, ale generál Besson nepatří k lidem, kteří ztratí hlavu a riskují bez důvodu. Ale divize je odsouzena ke zkáze. Sám jste to říkal. Co jsem říkal? Nechte toho, plukovníku. Mluvím o opatrnosti, o náhodě. Takže jste znepokojen, soudruhu Osine. Plnil jsem svou povinnost, soudruhu z vojenské rady. Chtěl bych, abyste mě pochopili správně. A protože jste splnil svou povinnost, jeďte okamžitě na stanoviště, plukovníku. Vitalij Isajevič. Teď je řada na tankovém praporu. Němci už šlapají po vzduchu, jak jen uváznou, udeříme tankovým praporem. Prosím vás, já zůstanu tady. Generál Jacenko je ve štábu a vy jeďte k tankovému praporu. Dejte pozor na to, aby do toho úderu vložili veškerou sílu. Udělám všechno, Petře. Vyjíždím okamžitě. Spojte mě s velitelem fronty. Plukovníku Osine, jdu s vámi. Jsem velmi rád, soudruhu divize. A co, generál? Jedeme. Gennady, poslyšte, dejte na něj pozor. Buďte bez obav. Dupni na to. Hned za Tytkovem on zná cestu. Vše bude v pořádku. Jen 3 kilometry jsou nebezpečné. Proklouzne. Doufám. Tanky. Němci jsou vpředu. Kde? Jací Němci? To jsou naše 34. Vpřed! Zpět! Rychleji, otoč to! Dolů! Zpět! Zpět! Rychle, rychle! Rychleji, soudruhu divizní komisaři! Tamhle jsou, obcházejí vesnici zleva! Tak jděte za domky, my vás budeme krýt. Ne, Osine, to není východisko. Vždyť vy tomu rozumíte, soudruhu divizní komisaři. Boj přijmeme tady. Tytkové, vy! Soudruhu divizní komisaři! Jste raněný? Kam vás ranili? Skutečně? Tak rychle. Tytkové, co je s komisařem? I kdyby byl mrtvý, vyneste ho, otáhněte ho za domky. Links und rechts ausschwärmen!
Slyšíš? To znamená, že prorazili. Němci bez důvodu nespívají. Němci jsou u Stalingradu v obležení, ale nás tady uzavřeli do kruhu. Ráno to pročešou automatčíci a co pak? Modlit se? Neotravuj námořníky. Musíme něco udělat, seržante. Našel jsem je. Kolik? 3. Kde je sem? Podívám se na poručíka. Poručíku. To jsi ty, Uchanové. Ráno jsme se seznámili. Serjoža z Taganrogu. Zval si měl sklenku. Bubla. Nech toho. Dnes jeho, zítra nás. Mrtvý lík nepotřebuje. A my máme společnou věc. To jsou Fricové. Zdá se, že je to pohřební četa. Sbírají svý. Mám to do nich našít? To nemá cenu. Myslíš, že už všechno skončilo? Brzo budeme počítat každý náboj. A Táňa je tady taky. Co? Chvála bohu, přišli jste. Moc jsem na vás A čekala. kde je Rubin? Golovanov? Golovanov je na pozorovatelně s velitelem praporu a na Rubina bych tady počkala, mohu? Něčajeve. No? Běž rozložit celtu. Budeme slavit. Tak Váňo, mazej provodu. Nejsem Váňa, ale Vasia. No, jaký je v tom rozdíl? Dělej rychle. Táničko, neodcházejte. Přísahám, bez vás je smutno. Co pak, nejsem hezká? Nejsem hezká? My jsme měli v rotě sanitářku, Klávu. Také byla hezká. To je ale chlapík, přinesl kořist, co? Neumřeme přece hladoví. Tomu se říká chlapský fortel. Tak se podíváme. No, vem si harmoniku. Tak. Aha. Tak, chlapci, já půjdu. Ukáž. No, tak já půjdu, chlapci. Počkej. Vezmeš raněným i sobě. Děkuju. Půjdu. Tak, jdi, děvče. Zatím, chlapci. Zatím. Zatím. Golovanovi a Čibisovi. Nech kolovat, jo? Musíme pozvat Golovanova. Není malej, dojde mu to. Začni, poručíku. Na vítězství. Rád vás vidím. Živé. Já také. Na seznámení? A já se jmenuji Míťa. Míťa Tarasenko. Jsem ze Záporoží. To je město na Dněpru, to asi víte, že? Také jsem se rád s vámi seznámil. A já, pokud nám je osudem dáno tady, tak bych Boha požádal, abych mohl před smrtí aspoň políbit ženskou.
Slunečky, taťko. Pomyslel jsem před smrtí na koně. A tenhle Koženský. Co pak si tu hrajete nějaké hry? Málo tě, Rubine, klofal kohout do zadu. Mě klofnul. V jednom okamžiku obrátila válka můj život vzhůru nohama. Jsem sám na celém světě. Jasně. Kdyby se mi podařilo usnout. Kdyby aspoň stříleli. Jinak člověk neusne. Uchanové, a byl jsi na Krymu? Nestihl jsem to. Já tam také nebyl. Teď jsou tam Němci. Chlastají naše vína. Až skončí válka, tak pojedeme všichni na Krym. Po válce bude život překrásný. Jste děcka. Všechno víte dopředu, co bude, jak bude. Kolik pracovitých lidí bylo zabito? Kolik všeho bylo zničeno? Kolik zůstalo sirotků? A kdo je bude krmit? Tak ti, co se vrátí, budou muset žít za jiné. Takže všichni budou mít povinnosti dělit se spravedlivě a bratrsky. Jinak by to bylo něco jako zrada, že? Že jo? Pravda. Mám jít vystřídat Čibisova? Co? Ale nech dětka na pokoji. Proč sedíme jen tak? Zvadlí. Vem harmoniku, Gennadiji, a začni hrát. Hrajte, Něčajeve. Hraj, Geňo. Žijeme a to je všechno. Hraj. Viděl! Co je, Čibisové? Co? Zabil jsem ho. Vystřelil jsem a oni také zahájili palbu. Němci. Kam stříleli? Jsou ranění? Plazí se a plazí. Ptám se, kdo si a on Rus a já jak to prověřím. Vystřelil jsem. Kdo mohl vědět, že se trefím? Zabil jsem ho. Ano, tam je, pro boha. Zdá se, že je živý. Chlapče, slyšíš? Co se stalo? Co to je za střelbu? Planý poplach, poručíku. Vystrašil nás taťka. Zdá se, že je náš Rus. Plazil se k dělu. Kdo jsi? Odkud jsi? Kdo jsi? Počkej, veliteli, musíme najít ošetřovatelku. Robine, Zde. přiveď sem ošetřovatelku. Provedu. Můžeš mluvit. Můžeš mluvit. Georgiev, kde je? Ráno... Georgiev? Rozvědčík? Ráno vyrazil k nám do baterie. Ty jsi také rozvědčík? Je celý zmrzlý, potřeboval by frťana. Tam, v kráteru, 100 metrů, důležitý Němec. Jasné. Jako sklíčko. Tak takhle. Budeme se přemysťovat po skupinkách. Kuzněcové, vezmi si 2, já se připojím. Proč by měli riskovat všichni? 300. Přestaňte radit, Uchanové. Nejdříve získejte hodnost a pak račte. Už jsem přestal. Uchanové, Rubine za mnou. Kde je raněný, drahoučkové? Hned. Já pomohu. Sem!
Chlapče, jsme tvoji. Pust nás. Němec. Jak se o něj všichni bojí. Ten Fritz žije. Ale chlapec to má asi za sebou. Verflucht, ich hässle nicht, ich bin Offizier. Vypadá to, že ten Němec je vysoce postavený. Vypadá to, že nadává. No? Tenhle je celý. Jakmile stihne, všichni okamžitě naspět k dělu. Proč jste přišli, jen jste stropili kravál? Zatím jsem velitelem já a nesu odpovědnost za baterii a za tvůj život také. Za svůj život si zodpovídám sám. Golovanové, Jelagina za mnou, Uchanov se zajatcem. Vy si vezměte rozvědčíka. Kuzněcov a Rubin uzavírají plnit rozkaz. Dělej, jdi. Dort liegt einer. Zu mir bitte. Ja, vielleicht doch. Halt, da ist da! Die Hosen auf den Wagen! Achtung, Fuß! Auf den Wagen! Feuer! Wo ist der Major? Der Major ist noch am Leben! Der Major ist doch... Uchanové, je ten Němec živý? Živý, narazili jsme na pohřebáky. Nestřílej, nepřivolávej palbu, Němci nás mohou zasáhnout. Běž za tank, no tak utíkej! Tak běž. No tak, i hned, klusem, jelej. Rychle! Golovanové! Táňo, co je? Táňo! Táňo! Co je? Táňo! Jsi raněná? Nemluví. Čepici! Je jí zima! Cože? Táňo, potřebuji obvázat. Kde je Táňa? Drozdovský, slyšíš mě? Jsi raněný! Co chceš, nech mě! Drozdovský! Proč jsi jí bral s sebou? Co? Kde je Táňa? Kde je Táňa? Vemte raněného a rychle k tomu. Uchanové. Uchanové. Otoč se. Nedívej se, říkám ti. Cigarety. Eine cigarete. Všechno je to kvůli týhle svini! Všechno je to kvůli tomuhle špinavci! Fritz za to nemůže, nehlubí. Vzpamatuj se.
Němce rozstřílet. Baterie zahájit palbu. Ani krok vzad. Co ti je, veliteli? Uchanové. Je mi zlé, Uchanové. Co mám dělat, Uchanové? Poručíku. Kolio, to jsi ty. Kolio, jsem rád, že jsi přišel, ani si neumíš představit, jak jsem rád. Ležíš a čekáš, prostě nuda. Proč jsi nepřišel dřív? Nemohl jsem, už je ti líp, Gogo. Líp, teď už budu žít. To vím. Škoda, že se nemohu postavit. Prokletá střepina, neměl jsem kliku. Kolik tanků jsi dostal? 2? 3? Vyprávěj, jak to bylo. Nevím. Nepočítal jsem. Já jsem chtěl zasáhnout aspoň jeden. Proč se mi tak nedaří? Válka ještě neskončila, Gogo. Doléčíš se ve špitále. A všechny tanky budou tvoje. Už odcházíš? Musím k dělu. Kolio, budu na tebe čekat. Už aby mě odvezli do zdravotnického praporu. No a na Táňu pošli ji k nám. Zastavím se potom. Či by se ve světové porodíte si sami. A potom ráno odešlou všechny na ošetřovnu praporu. Musíte vydržet do rána. Ještě žiju. Nenávidím vás. Nenávidím vás. Nenávidím vás! Soudruhu veliteli? Ano, poslouchám. Před hodinou a půl přivedli na stanoviště divize našeho rozvědčíka a také zajatce chyceného minulou noci. Co jste od zajatce zjistili? Podle jeho slov byla včera uvedena do boje 17. tanková divize z rezervy armádní skupiny Don. Vypadá to, jak jsme i předpokládali. Že Manstein využil poslední rezervu. To znamená, že zítra ráno... Soudruhu veliteli! Soudruhu veliteli! Poslouchám. Podejte hlášení, Božičko. Vesně. To není možné. Kde? Právě přijel na velitelství major Titkov. Oznámil, že člen vojenské rady... Co mlčíte? Je raněný, zabit? Dám se vás. Je raněný? Co jste o něm měl? Je zabitý? Ano, soudruhu veliteli. Po cestě narazili na německé tanky. Začínáme, soudruhu generál. Takového člověka jsme neochránili. Poslouchám, podejte hlášení plukovníku. Soudruhu generál, zprava se rozložil rezervní tankový prapor. Veliteli? Soudruhu generál, severní část vesnice je zcela vyčištěna. Jste chlapíci. Boj.
boji. Ještě dýchají, jsou šikovní. Co je to za dělo? Ale to je to, co ještě včera střílelo. Ta baterie, kde jsme byli, pamatujete? V té vesnici. Chtěl bych se projít po těch pozicích. Tak, Božičko, vezměte řády. Všechno, co máme. Všechno. A vy, plukovníku, půjdete sem. Provedu. Soudruhu generále, potřebujete plukovníka? A co je to za plukovníka? Takový obrovský, zlostný, ostřílený plukovník. Měl si ho přivést dřív. Nabízím, co mám, soudruhu majore. Chlapi! Přivezl jsem jídlo! Chlapi, přijela kuchyně. Chlapi, kuchyně! Chlapi, kuchyně! Chlapi! Samý zabití, veliteli. Ani tady není nikdo. Musí být. Přece to dělo střílelo. Živí tady nejsou, soudruhu generále. Chlapi, kuchyně! Přivezl jsem kuchyni, soudruhu generále. Vodku, suchary, pro všechny. A tady nikdo není. Omlouvám se. Musí být. Aspoň jeden. Jsou i živí, soudruhu veliteli. Dokonce mnoho živých. Nemusíte nic hlásit. Všechno vidím, veliteli. To jste byl vy tam ve vesnici? Já, soudruhu generále. Nejdůležitější bylo zničit tanky. Ničit jim tanky. To bylo nejdůležitější. Božičko, podejte mi 7 řádů rudého praporu. Děkuju za zničené tanky. Děkuji. Děkuji. To je vše, co mohu. Děkuji vám. To je vše, co mohu. Vše, co mohu osobně. Chlapi, to jsem já, kuchyně. Přivezl jsem jídlo, chlapi. A kde jsi byl předtím, staršino? Mám pro celou baterii chleba, dušené hovězí i vodku. Chlapi, soudruhu veliteli, co mám udělat s tím jídlem? Dejte najíst raněným z koryku. Aha, našel jsem je v zemliance. Hned to bude, chlapci. Hned to bude. No což, bratře?
Musíme zapít řády, jak se sluší a patří. A kde je kotlík? No, tak jak se zapíjejí řády? Asi takhle? Kam jdeš, veliteli? Já hned. Nech být. Já nemohu. Tak na to, že jsme živí. Na to, že jsme přitlačili Němce. Na to, že jim to k čertu nevyšlo. Na vítězství, braši. Pij, poručíku. Na českém znění spolupracovali Marcel Rošecký, Bohumil Švarc mladší, Milan Slepička, Ladislav Cigánek, Miriam Chytilová, Luděk Čtvrtlík, Vítězslav Bouchner, Radek Hope, Ludvík Král, Roman Hájek, Josef Nedorost, Petr Burian, Marek Libert, Tomáš Kargr, Vladimír Kudla, Jana Altmanová. Překlad Emilie Řádová. Zvuk Milan Blažek. Produkce Jaromír Šindelář. Dialogy a režie českého znění Václav Merhaut. Českou verzi v DV agentuře v roce 2006 vyrobila Řitka Video SRO.